ještě něco. Pomáháte? Jo. To bych chtěla tady tenhle, aby do toho. To najde píčo. Hej, kdyby zorval tady tu trochu. No mám, byl jeden. Za 3, 2, 2. No je takhle jeden, ty koko. Dobrý, já jsem neslyšel tu čůru. Co říkal? Ne, říkal si 2. Říkáš, že 3 za 3 koruny 3 vody. Ne, říkal za 3 koruny 2. Paní, ty to nedám. A teď ještě jeden, ty mi, sorry. Je to Nechýba. nevělík, Dal jsem ti prachy. ale tak když ti dal prachy, tak no, tak mi dal 3 koruny, ty čuráku. Tak mi je prachy. Ne, drž Jo, 2 ty koruny kuče, jeden vole. skok. Když já to No. ještě hodím jednou. No a vy jste pěkně vychcaný, že? Ty jsi vychcaný, první řekneš tak, pak řekneš tak. To jsem ti jeden. Vyhání už to pojí se na sebe. Pojď se ty na sebe. Podívejte Ale se musíme... oba. Jo. A tohle se... Tam bolí mega.